Ahoj, ahoj, tak já vás zdravím u hry Craft World. Narazil jsem na tuhle gamesku, tak jsem si říkal, že bychom to mohli zkusit. Tak uvidíme, jak nám to půjde. Že jsem to nehrál, tak uvidíme, jak to půjde. Ano, takže. New kampaň. No, tak uvidíme. Uvidíme, co to bude. New task. Tak co on umí něco? Paráda. Jeden těží druhý nosí. Tak jen makejte uši. Test. Šilgrau. A ní test. Dítě tu ne. Co máte to už? Jo, takhle se díkuje. Aha. Tak, mám, že víme, jak... Jo, on vyleze, tak to jo. Uvidíme, jak dlouho. Tak, dneska to bude širší. Myš. Aha. Poštěte teď vidět, jak se kraftí. Vylezou. To je paráda. Vypadá zajímavě. To vypadá zajímavě. Takže. Tak se na to podíváme. No? Narazili na potvoru? Asi jo. Jaký masožravý kytky, ty.
Ale mu. Jo, on to zase. Tu. Task. Fajně, jo, jasně. Můžu to šikar, ne, jak se. Očka, no, test. Kašek se otáčí stránka. No, je takhle. Takhle, inventory mám. Máš nějaký inventory? A ty budeš těžit. On to je takhle, jo. Sakra práce. Ona je tam prší voda. No. Tak, jen to vidí. Je takhle, to je jakože workshop. Tak co mi je? Aha. Tak to jsme asi neměli dělat tohle. Tak. No. To. Time to my turn. No, takže přijď jako by má. Ráno to přijdu, jak si to má hrát, doufejme. Koukám, co se tam něco děje. Polar s tou stromem. A to je lidský. Suroviny asi budou potřeba.
Tak to je divoká hudba. Se tam něco dílo. Tak já se podívám, co ještě můžeme vyrobit. Poty zavřeme. Tůmej King, vlastně no. My nemáme kámen. Lupená, ty je na to chybí hodně kluka. Backpack. Ty jo, tady jsou věci. Províst. Jo, točka bude možná. Sovic. Nemám. Nemám. To vlastně. Já mám tady nějaký. Co máš inventář? Jo, už má nějaký. Dejte mu. Dejte mu ty vláky slima. Kámen by byl. Asi. Tak to je prdel, ty. Co to je? Tak. Už máme tu sekirku. Stále ještě nemáme ten kámen. A to je teda, to je taky jiná situace. Čepičky koukám, má. Ale nemají. Takže uděláme boty aspoň. Neuděláme, máme řebíky, ty. Sakra, práce.
vám všichni. O, jeden bude stačit, tam už vyleze. Nekrouš, tyjo. To co to je? Kouš, co to tam je? Cookbook. Ty řepky se mi nevymyslí. Nebláka. Rope, jasně to nemáme. Tak, kde máme nějaký kopáč? Ten, takový. Stone knife. No, vidíš ty. No. Tak, obrany by měli. Nic se nestalo dneska, jen hodněkrát. To je jo, no tak. Tak co máme nevím. Jo, to jsou příkazy. Jasně. My už máme. Tak, vykrefnit ten tak. No,
čivic, tak já myslel. Musíme si nějaký zvířátka, člověče, picno. Přijdu v ambici, jo. Takhle všechno máš. Nic se. Aha, no tak to já mám vykraftím aspoň ty palice, ty. Maria. No, co? No. No. Tak půjdeme dolů či nahoru. No, ještě to tady. Tady takový děláme tak na baráči. Máme tady pozbírané nějaké věci. No, kolega. To jsou srandy. Tak. Tohle vlastně já mám, takže. Já mám ten žebřík. Ať si tam můžou pak vylézt v tom kopání. Já umím, že ty se jasně. Svítíme, co tam? Kně. Takže ještě jeden řebřík. Thank you.
Prší, zavřete, než mám tam. Prší fakt hodně, ty. No, ale jak já to udělám? Tam jsou pro mě neznámé věci. Aha. Si tam k tomu nedostanu. Tak, tady bychom ještě ty crafty. Hličky dva. No, tady je zase tma. To je už, vy si tam nemůžete dostat. Tak to uděláme jak. Přijáme to balance. Jakože takhle. Obička nějaká.
Tam su na poturaci. Pojďte tady. No. Máte asi hebříky. S váma je to furt něco. Tak. Kde je tady na to? To furt nevíme, co to je. Má každý, kvěř. Kvěř. Nemá, nemá. Tak můj krásný ne. My to máme. Kámoš. Čtyři. Jeden. No já. A jak to jsme se nenaučili cooking, sakra? Jo, málo pochodní jsme kraftili. Tak teď už to chápu. Tak. Tady byly ty ostalé. Dostane. Tak. On nemá ty palici, ukaž. Já mi ti aspoň palici, když už nic. Jo. Čau. Meč. Suvici. Suvici. To budou věci, tak. Loger, no. Ještě.
Co mám drevně, to nebude. Takový věcí drevně. Tak. Víte. Jaký indiáni, vole. Tam si je nech, vole. Jdi zpátky. Jo, to tam jsou pěkně hustý. Zdrhejte. Zdrhejte. Ty jo, tady mají postele. Tak tady. Není jídlo zatím, no. Čekaj, zkusíme něco vykraftit. Já se musím podívat, tam Tech 3 je. Čekaj, kde je Tech 3? Tohle je co? Káš. Tak já tady. Magic Light. No. Wooden table, vlastně. Čpičky. Wooden table, crafty. Z něho pak crafty workbench. Nám chybí. Jo, tak to je tam milá těch zombíků. Jo, ty se léčí, ty jsi zraněný. Thank you.
tady co? Proč nepracujou? Jo, ten jde pracovat. Tak uvidíme, co nám to odemkne. No. A to tam jako nic. Jak pryč, jasně. Nic. Nějaký semínka máme. Dřevo mám. Tak já budu muset dva kraftit asi ty pochodní. Sníme toč. Ať se nám zvedne ten, ty. Kousenka, ten mu dejte. A už jde další. Tak. Říkej, neříkej, ten třetí nemá to, ty. Pak, že nemá. Tak onem. Měl vykraftit aspoň palici, ty. No, pojď, jo. Jasný, tě. Je rybář nějaký. Tak, takový kraft. No, se nevykraftíme. Kraftíme, co? Kamenou. Máme tady aspoň sekiru. Počkej, já mám tu baket. No, jako by se nám to jen tam dostane helmu. Nic. Ten taky nemá, no. Buď se nám může jít tak rychle. Tak až. Tak pojď, tady z toho taky děláme bonga. Tak ještě jeden, no. Ještě jeden. Tak. No. Tak co je tebe? No, si říkal, až to prokopem, by to tak nějak dopadlo.
Tady funguje i ty jakože to. A solici. Man, to fátilo. Tady si vykrafíme, že přijde. Takže ty naši jeldové špatně lezou. Jo, dobře to. On to nenaprší. Já myslel, že už tady vypukla. Zase tenhle potvora. Se opatrně. Jsme se neprodigo. Sáky zombíci, jo. Tak počúvaj, moja milá. Tak, to ještě vykrafíme, ještě jeden. Magic light. Je takhle to je myšleno. Jo. Takže pot, vykrafti nám pot. Paráda. Tak my už to umíme, ty tady. Ještě neumíme kouka. Ale když to tak budeme umět boty.
Spacey Wipon, jasně. Ty vole, Steel Club, jo. Se. Neříkej. Tak, já nazuju kluky naše. Jsou aspoň trošku fešný. Co tam máme někoho? Dobrý. Tak. Na to potřebujeme lano. Lano. Koál. Sakra koál. No, tohle je co ty. Tak co? Co myslíš? Jo, paráda. No, tak já to mám. Neobnoví zdraví. No to jsem teda myslel, že právě že jo. Tak, už víme něco dělat. Kreativní. Tak, co budeme dál každý? Co
Sedmička, jo, ona chybí další vás. Jasně. Jasně, jasně. A už vaří. Ráda. Tak. No a myslím, že tady jsme. Myslím, dobře, že to dělá. Tady jsme dali takhle domů. Všechno potřebujeme naši, tak kopat. Daj si. Kopáš. O, to je brouk. Tak to zvládne. Brouka si dá, to jo. A tady už soubojujou. Co od něho chočili? Kecej. Tak, no, třeba tam mají naděláno. Začíná noc, nebo co? Tak, vyhodneme se na ten trý. Já to mám ještě zamklý, aha. Tohle, a pak tady bude. Jasně, advence. Sklonce, máme to ale. Čověče, fočka. Steel Club. No to bude chtít určitě pak tu foročku. No já tady nemám. No, nechci chybí to. Propel. Máte nějakýho demona?
kufříky. No. Tak, co mi tady máme? Píše. Ještě vyvíráme Archera. A co to vám může učit novým zbraní? Tohle je zamklý a... Koš. Já to mám velký, ale jako teoreticky by něco mohl se naučit. Basic woodworking, takže ještě jdeme dělat řebíky. No. Chest. The wall of a na to potřebujeme tady zámeček. Kraftina na zámeček. I kraftina na čestku. No, on to vždycky vykraftí a pak než to odnese a přinese. Aha, tím se tady líbí těm démonům, ale to co to je. Těžte hoši. No. Brouka umlátíš. Co lečka tady? Je to rozdělý klip? Sex skeleton, to mám zatím. Je ten... No, ten to vyslet. Je to vyslet. To je. Potřebujeme
Tak, já mám ty věci. Tady mám. Mám tady v keftu, mám tady v keftu. Takhle. Já mám by zase jeden přibyl, takže já musím vyrobit na hlavu, na boty, zbraň, solici. Tak, kde jsi? Je ten prvý. Okay. Tady jsi si prokopal, ještě ne. Tak. No. Takže co? Jídlo. Díváme se, co můžeme. Co můžeme uvařit? Jídla. Vejce nemáme, to nemáme. No, tohle dejme tomu máme. Se svíkají také. Co věci? No. Tak to je pravda, ne? Že to je asi laté. No, tři planky. Soši. Jo, to mi nějak přibývá. To jsem zvědavý. To můžu ještě přidávat čas, jo, že to zrychluje to. To tady taky trošičku pleto. Prokopnem.
Extrakcionáli krafti. Ja, to sú ešte krafti plánky. What? Náš, náš. Kam jsme se prokopali? Šli tam do moře. Tak. Takže ještě dobříče, klasika. Picnou tu ovečku, já potřebuju vlnu a maso a vlna, to je hodně. Tak, tam tluče na workbenchi, paráda. Tak, kde? Kde je ten? No, no, to je asi nějaký technologie, to je různý. Tak. Takhle. Botlo to ještě není, pokud nebude mít ty plaňky. Před nájezdem těch zombíků si to dáme ještě. Počkej, já vyzkouším. Ne, to musí. Safe není v téhle zde. Vy ještě nejste vyspaný. Postavit nějakou budovu. Jo, mám chvíli se zámeče.
Tak. Video. No, víš, to si konec vyčkám. Bola vyčkám, ešte nevidel ty plaňky. Oši, oši tie. Jasne. Co to je hunter? A toho naučíme jí. Bude to. No. Dvě čest tady. Tady je čest jasný. Nikdo spojím život. No. Ty kucí. Jste aspoň vybal. Boty máte všichni? Ne, ty je máš. Tohle má, tohle má. Dobrý. No, ja. Už je to trošku lepší, jo. Sice ne ještě ideální, ale... Dej mu. Tak. Chceli něco vykraftit. Jo. Tak. Maklet. Tak. Vítel zombíka. Tak vidíme, co bude v tom.
No, naprší vám to. Tak už si dělám uklet. Už by mě či kraftit ty obozy. Sakra. Máme. Bandáž. No tak ty. Jak skorektuje vody. No. Tak, pardon. Tak, já se omlouvám. Kašílek. Lepší skeletoni. To jako přišli tam odsaď, jo. No, tak uvidíme. On se to neuzdravil, svináci. A uvidíme, co bude tady v Pandora boxu. Co se k tomu ještě dostaneme před tím tokem. Můžeme. No, to bude srandy kupit. Takže... Nevíme jak na ty... Já jasně... Vidíme. What the...
paráda, že tam jde konečně pro vodu. Nebo doufejme, že půjde. Tak tady na to jsem zvědavý, Pandora box. Buď nám to pomůže, nebo nás to úplně kálo. Tak ty naber tu vodu. Takže jako mi vodu potřebuje. Ty se tady zase na nás chystají, ty víci. Tak co? Už to bude kraftit? Třeba mám tady. Tady ještě není ta voda, ty. Jako hoši, hoši, jo. Já potřebuji vodu a... Chtělo by to jako to. No. A většině chyřím vody. Jo, to je zase věci. Tak ještě nic. Ještě není vodička. No tak to jste mě nějak zklamali, joši, joši. Jo, teprve teď se z toho stane koska, jo. Já jsem musel už dávno, jakože. Jo. Nevím, co se k tobě dostanou, no. Ale u toho horší už pro nás nebude. Tak. Tak co už tam máme? Máme tam vodičku. Výborně. Tak, kde je ten polovcíplek? Tady. No. Tak, a už můžou makat, ty. Ale to trvalo, ty. No, tak já jsem taky nevěděl přesně, jak na to. Tak, ještě si co tam má. Jak to má být? Tady školáš. Jak je to takové? No, se nepůjde, tak to nepůjde. No, hoši.
Necháme běžet. Se otevře ten portál. Ha. A už jdou na nás. Ty moje, doufám. Jo, to ne. Krása. No, to kolíva. Mají výdrž. Zapra, dejte jim, dejte jim. Zvaďte ho. Všechno to ukryjte. Jo. Přežili jsme. To bylo zajímavý. Tak. Jo, to už má. Každý může mukat. Takže kraftíme jednu helmu. Jeden klacek. No. Tak už já se ho nedal práci, že? To je ono. To je ono. Tak, vykrátím ještě jako tu pochodení. Jsem chtěl co? Tady to na bodku. Zombíkovi.
Oder dann geht's. Das haben sie. Picciolinate. Ah, tak. Má málo života, ale to jsou zase oni. Odpočíváte, jo, jsem vám neměl práci, že? To je pohoda bez práce. Tak. Krafíme, ještě děláme ty hydrovačky. Škodem hýlujem. Tak, to témy. Backwall, sidewall, door and hatch. Kdybyste to chtěli taky ty. Já nevím, jak se to používá. Tak, kde je další? Hehehe.
Vidíte. Tak ještě máme nějaký ty postýlky. Zdravé. Pěstá. Tak. Jo, je ještě nějaký komfort, je furt, je. To je. Tak jim děláme jako v židli. Má židli ten bydlí. To nevím. Židličky. Tak. Židličky. Tyri, tyri, tyri. Tak. Tak, co jídlo, jak se na tom? Co cerný, vanáč, co brý. Jasný. No, tak jídlo mají dost podle mě, ale... Podíváme si těch, který... Takže... Loaf of Lives, jo. No, tak to teda nevím, co funguje, a vyzkoušíme. Ale uvidíme. Jsme si měli ještě tu čestu vlastně a potřeba zámečky a pak nám dojde železo. No to není zrovna cesta. Ale dobře. Já bych to udělal takhle. Takhle. Tady si vykratím. Kde to je? Sintočku. Tam je kopat nahoru. Tak, ještě vykrafíme žetřík.
Začíná se noc. Takže takhle. No. Tak, úplně máme vodu, budeme mít taky, takže co na ty obrazy potřebujeme? Se dospěj. Paráda. No. To tady dál. Uvidíme, co novýho, tak budeme čestka, jasně. Paráda. Forčka. No, ty jo, ale to... Kde to jde? Ty to jaj, takový... Corresponding field block. No, no. No, fajn, spadlo. Co pak písek, le? Tak. Počkáme se. To je teda velká. To je velká.
Jsem si nedal dělat. Tak, podíváme, jestli mám nějaké materiály. Máme. To jsem zvědavý. To jsem zvědav. Tak, jak to chtěl dát? No. Jo, takhle jen to dělá force, tyjo, tak to jo. To je borec. Se štěry. Tady budou věci klik. Tady budou věci. Wooden bone. Tam kaš. Já mám nějaký čepičku na pičku. Já bych kraftil něco lepšího než to. Ale zatím... Ale nevím, ale... Cool.
místa, tam si ty prvíti. Že bych chtěl. A to tady ještě takhle ponížím. Honza, dej mu. Zbraně, že bych taky jako to. Něco málo máme. A ještě. Je někdo zraněn? Dobrý. Tak jste se vyhýlovali. Můžete se řádit. No, co je tady? Svimer a z ní dáme ještě smyka, kde nám nemůže dolů jako jo, nebo co? To je lojzáty, jo. To je bonci, ty jo. To jsou věci pod ulici. Vintage shoes. No, yeah.
Tak co, ty to vymyslel, jak to dělat? No, tak tady jsme to už moc nevymysleli. Dáme si tady pochody, ty tam šáhneme. No jo, se běže příkladně ráno. To jsou celý oni. Tak. Počkej, já si ty jedříky, jestli... Bonzoj, tak pojď na něj. No, tak... Takže tak... Tak, co si tady kraftíme? No přátelé, myslím, že to bude pro dnešek asi stačit. Když budou nějaký... bude pár slídnutí, můžeme i pokračovat. No, ale jinak... díky za to, že jste sledovali. No a... možná večer... u jiný gamesky zase ahoj.
Tak se mějte pěkně. Čau, čau.